Tak dobré ráno, spolek. Vítejte na Hausdorfově zvěřinci. Co to bude za přednášku? Možná jste už někdy potkali různé fraktální a jinak podivné množiny, o kterých jste někdy slyšeli nebo četli, že mají neceločíslnou dimenzi. Což je věc, kterou člověk úplně od dimenze nečeká. A tahle přednáška se pokouší vysvětlit, co to vlastně znamená. Vysvětlit, jak se dá zavést dimenze tak, aby mohly být neceločíselně. Ale k tomu, aby to člověk udělal, tak potřebuje vybudovat překvapivě velký kus teorie. Speciálně se na to hodí nějaké aspoň základy teorie míry a teorie metrických prostorů. Takže první tak dvě třetiny přednášky budou průlet mírou a metrickými prostory. Budu se snažit věci nadefinovat, ne všechno budu dokazovat, ale chtěl bych hlavně ukazovat nějakou intuici zatím, aby jsme měli představu, proč a jak to celé funguje. Bude tu přednáška poměrně hodně matematická, s poměrně strmým spádem. Kdybyste se někde nechytali, tak se prosím ozývejte spíš dříve než později. Rozjetého medvěda není snadné zastavit. Tak, pojďme se nejdřív podívat do té zoo, do té zvěřince. Chtěl bych ukázat několik takových zvláštních množin, rozmyslet si, proč ty množiny jsou zvláštní a čím, a pak postupně ty množiny budeme používat jako příklady na různé jevy. Tak, první zvěřátko, které žije v našem zvěřinci, je něco, čemu se říká Cantorovo diskontinuum. O tom by se dalo říci, že to je fraktál, který žije na přímce. Co na přímce? Vy jste žijící s jednotkovou úsečkou. A konstruuje se takhle. Konstruuje se nějakou posloupností kroků. Tak, množina C0 je prostě uzavřený interval od 0 do 1. A teď v každém kroku udělám to, že interval rozdělím na tři části a tu prostřední část smažu. Tím, že tu prostřední část smažu jako otevřený interval, to znamená, ty krajní body tam už zůstanou. Takže C1 bude vypadat takhle. C2 vznikne zase, takže každý z těch dvou intervalů, které mám, rozdělím na třetinky, prostřední smažu. Takže třetinky, ale bude to vypadat přibližně takto. A tak dál. Takhle budeme definovat C3, C4 až do nekonečna. Všimněte si, že ty množiny mají následující vlastnosti. Cn obsahuje 2 na n tou intervalů, protože každým krokem se nám počet intervalů zvětšuje. A ty intervaly mají délku 3 na minus n. Jo, protože v každém kroku délku intervalů vydělím třeba. Pak si všimnu, že ty jednotlivé kroky jsou do sebe zanožené množiny. V každém kroku délku vidím třeba, neodečtu v tom prvním kroku délku jednoho intervalu. To není délka té celé množiny, to ještě nevíme úplně, co je. Je to prostě délka. Mám dvě na entu intervalu, z nichž každý má délku 3 na minus n. Takže ty množiny jsou takhle do sebe zanožené. A když jsou takhle do sebe zanožené, tak můžu jednoduše definovat něco jako limitu té posloupnosti množin. Prostě jako jejich průnik. Je to průnik všech Cn. A tohle to je nějaká množina, která má tu vlastnost, že je podmnožinou všech Cn a žádná větší množina už není podmnožinou všech Cn. A tahle ta množina C je to Cantorovo diskontinuum. No. Pár pozorování o tom diskontinuum. První hezká vlastnost je, že se dá elegantně popsat pomocí trojkové soustavy. Když se budeme dívat na zápisy reálných čísel
v trojkové soustavě, tak tady jsou všechna čísla. Tady jsme vynechali čísla, jejichž první číslice za trojkovou tečkou, místní analogie desetinné tečky jednička. Tady jsme vynechali čísla, jejichž druhá číslice jednička a tak dál. Obecně to jsou ta čísla, která nikde v trojkovém zápisu nemají jedničku. Čísla s trojkovým zápisem bez jedničky. A možná se nabízí otázka, jak do toho zapadá, že v tom intervalu je jednička. A ta je tady ve všech množinách, takže je i v tom finálním diskontinu. No, tady využíváme švindl. Tady využíváme to, že jednička se dá napsat jako 0,2 periodický v trojkově. Takže správně by bylo čísla, která mají alespoň jeden trojkový zápis neobsahující jedničku. Tak. Pak nám vyjdou správně i ty krajní body intervalu. Tak. Tohle se dá využít k tomu, abychom sestrojili nějakou bijekci, tedy vzájemně jednoznačné zobrazení, mezi diskontinuem a intervalem 0,1. Představte si, že vezmete ten trojkový zápis, třeba 0,22222020002 a tak dál, a každou dvojku v něm přepíšete na jedničku, a pak to přečtete jako dvojkový zápis. Tím jste dostali číslo z intervalu 0,1. A naopak, kdykoliv vám někdo dá číslo z intervalu 0,1, tak se zapíšete dvojkově, přepíšte jedničky za dvojky, přečtete jako trojkový zápis a máte bod z diskontinua. Takže tím jsme zjistili, že jsme sestrojili nějakou funkci f mezi intervalem 0,1 uzavřeným a diskontinuem. Takže z pohledu mohutnosti množin je to diskontinuum stejně mohutné jako reálná čísla v intervalu 0,1, čili je to nespočetná množina. Nedají se její prvky očíslovat přirozenými čísly. No, a teď, jakou délku má diskontinuum? Ono není úplně jasné, že nějakou má. Časem uvidíme, že délka všeho obecně nejde změřit. Ale všimněme si, že kdyby nějakou délku mělo, a mimochodem nakonec se ukáže, že délku má, tak ta délka je nulová. Proč je délka nulová? No počítejme celkovou délku intervalů v ntém kroku. Jak vypadá délka toho cn? No mám 2 na ntou intervalu, které jsou velké 3 na minus ntou, takže délka cn je 2/3 na ntou. A když s nkem jdeme k nule, když s nkem jdeme do nekonečné, jako v té naší konstrukci diskontinua, tak cn jde k nule. Takže pokud to má délku, tak jim má nulovou. Jo, to diskontinuum je vlastně podmnožinou množin, které mají postupně k nule klesající délky, takže by samo muselo mít taky nulovou délku. Časem uvidíme, že délky a obecně míry jsou monotónní, takže to takhle musí být. Takže diskontinuum je zvláštní tím, že to je spočetná množina, která přitom má nulovou délku. Člověk je zvyklý si nespočetné množiny představovat jako nějaké intervaly a podobné husté věci, které jsou nějak dlouhé, ale diskontinuum je množina natolik červivá, prožraná, že už máme délku nulovou a přitom tam jako zbylo nespočetně mnoho víceméně izolovaných bodů. Tak, to je první příklad. Druhý, kdo je zvířátko ve zvěřinci, bude něco, čemu se říká von Kochova vločka. Jak vypadá von Kochova vločka? Tak, začnu s rovnostranným trojúhelníkem. Jednotkovým rovnostranným trojúhelníkem. A teď si každou stranu rozdělím na třetiny a nad prostřední třetinou styčím další rovnostranný trojúhelník. No teď zase.
zase vezmu každou úsečku na obvodu toho obrazce a vstyčím nad ní, nad prostřední třetinou, rovnostranný trojúhelníček. A zase v tomhletom procesu pokračuju nekonečně mnoho kroků a vezmu nějakou linii. Tím vznikne taková nekonečně chlupatá křivka, která má zase spoustu pozoruhodných vlastností. Můžeme zkusit zjistit, jakou má tahle ta křivka délku. Tak, co se stane s délkou křivky v jednom kroku? Jo, v jednom kroku úsečku nějaké délky D nahradím za věc, která vypadá takhle, a ta je dlouhá 4/3 D. A tohle udělám s každou úsečkou na obvodu. Takže celková délka té křivky se mi v každém kroku vynásobí 4/3. Takže nějaká délka v ntém kroku je nějaká počáteční konstanta, trojka, krát 4/3 na ntou. A tahle ta věc jde k nekonečnu. Takže ta křivka, pokud má délku, tak je nekonečně dlouhá. Mimochodem zase vyjde, že délku má. A přitom ta křivka ohraničuje konečnou plochu. Celý tenhle ten obrázek se dá uzavřít do dostatečně velkého kruhu. Takže jeho plocha je zhora omezená plochou toho kruhu, takže je konečná. Aha. Mě taky zajímá. Teď byste možná mohli jít do toho rejpata ptát se, ty medvěde, tohle je křivka, vážně? No, ku podivu je, a dokonce je to spojitá křivka. Můžete to celé definovat nějakou parametrizací. Jo, jak se definuje parametrická křivka? Parametrická křivka je prostě nějaká funkce, řekněme, g, z nějakého intervalu do, v našem případě, do r na druhou, že do roviny. A ta funkce popisuje křivku jako trajektorii. Tenhle ten parametr je čas a ta funkce mi přiřazuje polohu na té křivce v konkrétním čase. A vy můžete vzít parametrizaci toho původního rovnostranného trojúhelníka. Prostě si řeknete, že od 0 do 1 třetiny se pohybujete po téhle straně rovnoměrně přímočeře, pak po téhle. A tuhle tu operaci, to nahrazení, můžete provést na té parametrizaci. Takže všechny ty kroky toho našeho iterativního procesu jsou parametrické křivky a ty funkce mají limitu. A dá se ukázat, že ta limita je jako postivá spojitá funkce. Tak. A třetí příklad. Třetí příklad bude voli Hilbertova křivka. Hilbertova křivka vznikne zase nějakým iteračním procesem. A začneme takhle. První krok je takovéhle účko. Druhý krok je tohleto. A další krok vznikne tím, že v tomhle obrázku najdu účka a každé to účko nahradím tímhletím obrázkem. Protože tohle mi popisuje, nebo jednak se na to můžu podívat tak, že to popisuje první dva kroky konstrukce, ale taky se na to můžu koukat jako na nahrazovací pravidlo, které mi z ntého kroku dělá n plus první krok. A můžeme, další krok by vypadal třeba, by vypadal takhle. Tak dále. Pardon, třetí krok už kreslit nebudu. A teď jako zase se to dá parametrizovat, zase je to nějaká spojitá křivka.
Ale zkusme tu křivku umístit do jednotkového čtverce. Tady, řekněme, bude bod. Tady bude bod 0, 0, tady bude bod 1, 1. A když si to člověk rozmyslí, tak mu vyjde, že tenhle ten bod, že tyhle ty délky budou 1 čtvrtina. A podobně můžete pokračovat, tohle zase vypíšete do jednotkového čtverce, a řekne, a vyjde vám, že tahle ta vzdálenost je 1 osmina. Na tom se dá krásně popsat, jak funguje to nahrazování. Že vezmete jeden kvadrant toho čtverce a do něj umístíte dvakrát zmenšenou kopii tohohle toho. Jo, vezmete kvadrant, v kterém je účko, a nahradíte to účko tímhletím obrázkem, jen tu navíc přibudou spojky. To tady takhle, ne, já to budu ukazovat. Víš, tadyhle, že tohle to je spojka, tady mám spojku a tady mám spojku. Takže vznikne to tak, že každý výskyt tohohle nahradím výskytem tohohle, ale dvakrát zmenšeným, a pak tam přidám tři spojky. A teď si všimněte, že čím vyšší iteraci uvážíte, tím víc se to přibližuje nejen k okrajům toho jednotkového čtverce, ale dokonce k každému bodu v tom jednotkovém čtverci. Takže když vezmete limitu těchto funkcí, těchto křivek, tak ta projde každým bodem jednotkového čtverce aspoň jednou. Takže je to nějaká funkce, která je spojitá a zobrazuje interval 0,1 na interval 0,1 na druhou, čili na jednotkový čtverec, včetně vnitřku. To je pozoruhodné. Dodejme, že tomu říká Hilbertova křivka. Dokonce se dá zkonstruovat libovolně dimenzionální Hilbertova křivka. Můžete klidně křivkou vyplnit pětirozměrnou kichli. Prosím, já jsem nepochopil tu větu o tom čtverci. Ještě jo, že když si představuju, že ty křivky mám vždycky znormované tak, abych je měl umístěné v jednotkovém čtverci, takže můžu pak udělat to, že se jednotkový čtverec rozdělím na čtverečky, tak, aby v každém čtverečku bylo tohle. A potom každý výskyt tohohle nahradím patřičně zmenšenou kopií tohohle. A můžu si všimnout, že mi ty souřadnice vyjdou, že souřadnice levého horního bodu vůči rohu toho jednotkového čtverce se mi vždycky dvakrát zmenšuje. Takže se to pak dvakrát přibližuje libovolně blízko k každému bodu. Takže vlastně, kdybychom to vzali do nekonečna, tak nám vyjde vyplněný čtverec. Vyjde vyplněný čtverec, ano. A vyplněný spojitou křivkou. Což v té době, kdy to vzniklo, to byl nějaký konec 19. století, lidi strašně moc překvapilo, protože předtím se pokoušeli minimálně 100 let dokázat, že spojitá zobrazení, čili jako zobrazení, které prostě nikdy nic netrhají, takže zachovávají dimenzi. Tak dlouho se to snažili dokázat, až to Hilbert vyvrátil. Pozor, ta funkce není prostá, není to bijekce. Spojitá prostá mezi intervalem a čtverečkem se strojit nedá. U téhle si můžete rozmyslet, že spoustou bodů prochází víckrát. A jak to je s délkou Hilbertovy křivky? No. Co nám udělá s délkou jeden krok? Když se podívám na nějakou křivku HN, že z ní dělám HN plus 1, tak mě by se hodilo délku křivky HN plus 1 nějak odhadnout pomocí délky křivky HN. No, bude to čtyřnásobek, ale dvakrát kratší. My bereme 4 dvakrát zmenšené kopie té křivky HN, takže to má dohromady délku 4 poloviny, takže dvakrát větší. Ale ještě přibudou spojky, takže tohle není rovnost, tohle je nerovnost.
teď jsme dokázali, že délka té Hilbertovy křivky se každým krokem aspoň zdvojnásobí. Což jde do nekonečna. No. Takže máme nekonečně dlouhou křivku, která jako zase celá bydlí v nějakém omezeném kousku roviny a co víc, ten kousek roviny zcela vyplňuje. Tak to je další křivka. To by člověk by tak úplně od křivky nečekal. Takže člověk by čekal, že křivka je něco, řečeno slovy euklidovými, ten to říkal o úsečkách, co má délku, ale nemá šířku. Tahle věc má šířku velmi viditelně. Tak to je třetí příklad. Dobře. Tak teď pojďme. Teď jsme tady nějak tak žonglovali s nějakými pojmy délky nebo plochy. Pojďme začít přemýšlet, co to vlastně znamená, že něco má nějakou plochu. Tak jo, říct, co je plocha obdélníka, asi umíme. To je součin délek stran. Můžeme si to představovat i tak, že máme nějaké jednotkové čtverečky, kterými to vydlaždičkujeme a spočítáme, kolik si jich tam vešlo. Ale jak se počítá délka něčeho, co je nějakým způsobem nekonečně děravé? Jak se počítá plocha kruhu? Přemýšleli jste někdy nad tím, proč plocha kruhu je pi r na druhou? Kruh není něco, co by se dalo rozřezat na konečně mnoho částí a z nich poskládat nějaké jednotkové čtverečky. To nejde. Já vím, že tam jde nějak o to, že se ten čtverec jako rozdělí takový pizza dílky a pak se jako skládají za sebe a čím menší tyhle ty pizza dílky... Tak, jako ano, ukážem, že jeden ze způsobů, jak se vést plochu, je nějaký aproximovat a ukázat, že ty aproximace, když je bereme čím dál jemnější, tak k něčemu konvergují. A... No, to je občas zrada, jakože když máme třeba... No, je. Čtverec, ano, ale když mám třeba jako čtverec kolem jako kruhu a teďka bych ho jako chtěl aproximovat jeho obvod, tím, že jako budu překlápět takhle ty rohy dovnitř, no. tak jako ten součet bude jako pořád skonstantní, ale... Ano, tak člověk dojde k tomu, že kružnice má délku 2. Ano, tohle jako speciálně, všimněte si, že se zatím držím toho, že u plošných útvarů chci měřit plochu. To, že bych věcem, které žijí v rovině, chtěl měřit délku, to bude až další level. Ale než začneme nějak definovat plochy, já bych si nejdřív chtěl zamyslet nad tím, co od takové plochy vlastně čeká. Budem definovat nějaký obecný koncept, kterému se říká míra. S tím, že je míra na přímce, čili v prostoru dimenze 1, je nějaká délka. Míra v prostoru dimenze 2 je plocha. A tak dále. Čili prostě měříme v prostoru dimenze n rozměrné věci. A nebo takhle zatím. Zatím tam necháme kousek Hilberta. Vypadá pěkně. Tak, co bude míra? Míra by měla přiřazovat nějaká reálná čísla nějakým množinám bodů v tom našem prostoru. Takže míra bude nějaké zobrazení, nějaká funkce, kterou budeme značit mí, která dostane podmnožinu n rozměrného prostoru, čili povede z množiny všech podmnožin n rozměrného prostoru do reálných čísel. Reálný čísel rozšířených o plus a mínus nekonečnou, protože budeme chtít určitě říct, že něco má nekonečnou plochu. Mínus nekonečnou asi ne, protože hnedle první vlastnost, kterou budeme od míry chtít, je, aby pro každou množinu A v tom prostoru platilo, že jeho míra je nezápohná. Další věc, kterou budeme chtít, aby míra prázdné množiny byla nulová. Další. A budeme chtít, aby když je množina stvořena nějakými dvěma disjunktními ostrůvky, tak aby míra sjednocení těch dvou ostrůvků byla součet měr těch ostrůvků. Takže pro A a B
disjunktní, máme, že míra Ačka plus míra Bčka dá míru A sjednocenost B. To vystihuje tu představu, že pokud něco rozkrájíme na dílky, tak plocha celku je součet toho dílku. Tak, z toho i hned, z těchto třech vlastností plyne, že jednak tohle, když to platí pro dvě množiny, tak to můžete indukcí rozšířit na sjednocení libovolně konečně mnoha množin, které jsou všechny navzájem disjunktní. Jo? To vidět? Takže tomu se říká, že ta míra je konečně aditivní. Další věc, která platí, ale to není axiom, to není požadavek, to můžeme odvodit. Představte si, že máte Ačko, které je pod množinou Bčka, tak dokážeme, že pak platí, že míra Ačka je menší rovna míře Bčka. To je nějaká, tomu se říká monotonie. Míra je v nějakém smyslu rostoucí funkce. Jak se tohle to dokáže? Představte si, že máte Bčko, jeho podmnožinou je Ačko, tak vy si označíte, jak vy se podíváte, jak vypadá doplněk Ačka do Bčka, čili rozdíl Bčka a Ačka, tak to je nějaké C. A teď víme, že míra Bčka je míra Ačka plus míra Cčka z aditivity. A pak víte, že míra Cčka je nezáporná. Už taky vím, to je jednička. No, takže musí platit tahle nerovnost. Je to vidět? Super. Tak. A další věc, že když máte dvě množiny, které nejsou disjunktní, tak platí, že míra Ačka plus míra Bčka je větší rovná míře A sjednoceno B. Proč tohle platí? No, jo, v podstatě... Jo, když počítáte tohle, tak míru průniku jste započítali dvakrát. Takže tady musí platit nerovnost. Jo, a tomuhle se říká, že míra je subaditivní. A někdy bychom chtěli... Ano? Chceme, aby platilo to první pravidlo, proč chceme, aby tam bylo to rovnítko nula, proč chceme, abychom to nemohli stačit jako neprázdnou množinu a furt to bylo nula? Jo. V zásadě, protože máme nějakou představu o tom, co by tak měl znamenat obsah, a postupně formulujeme axiomy podle toho, co považujeme za nějaké zásadní vlastnosti obsahu. Takže bychom chtěli, aby jako něco mělo míru nula. No, tak prázdná množina by měla mít míru nula. No a může mít jako neprázdná množina míru nula? Ano. Například za chvíli ukážem, že jednobodová množina má vždycky míru nula. To je vždycky jako pro rozumnou třídu měr. Jo. Jako, berte to tak, že se snažíme sformulovat věci, které by míra určitě měla splňovat. To, jestli mohou existovat neprázdné množiny míry nula nebo ne, mi přijde, že je sporné. Tohle by asi už neměl být axiom. Možná bychom se mohli obejít bez toho prvního axiomu tím, že bychom to definovali na R0+. Mohli, ale tím se v zásadě přesunul axiom jinam. Tak, ale někdy chceme, to sem připíšu třeba červeně, aby aditivita platila i pro spočetně nekonečné. Někdy se nám může hodit moc rozkrájet množinu nejen na konečně mnoho částí, ale i na nekonečně mnoho. Asi nechceme dojít tak daleko, že bychom to rozkrájeli na jednotlivé body, ale můžeme si říct, že dokud je těch částí spočetně mnoho, dají se očíslovat přes jinými čísly, tak to má pořád platit. Tak tomu budeme říkat 3 s hvězdičkou. To je spočetná aditivita. Tu bychom mohli sformulovat tak, že pro každé A1, A2 a tak dál, je nějaká posloupnost množin, takové, že pro každé I je, když I je různé od J, tak
AI průnik A je prázdná, čili ty množiny jsou po dvou disjunktní. Platí, že míra sjednocení těch množin je součet měr těch množin. Čili je to to samé jako tahle aditivita, ale tentokrát pro spočetně nekonečně množin. To už jako není úplně samo sebou, že muselo platit, ale často se hodí, aby platil. Tak. Zatím si všimněte, že z té míry ani neplyne, že jednotkový čtverec má míru 1. Jestli je všech axiom. Míru je obvykle potřeba kalibrovat. Tady bude nějaká kalibrační podmínka. Jeden způsob, jak popsat kalibrační podmínku, je říct, že míra kvádru je součet délek stran. To co je kvádr? Kvádr je kartéský součin intervalu. Takže když vezmu kartéský součin nějakých tolika intervalů, kolik je dimenze prostoru, a ty intervaly budou vždycky AI až BI, tak míra tohohle má být součin všech BI minus AI. Čili kalibrace objevil kvádr. Nebo můžete, tak to je jedna možnost. Druhá možnost by byla říct, že míra celého prostoru je jednička. To je úplně jiná kalibrační podmínka. Ta vám nedá jako obsah v tom geometrickém smyslu, ale tímhletím se definuje pravděpodobnost. Pravděpodobnostní prostor je vlastně prostor s nějakou mírou, která odmnoží nám přeřizuje čísla mezi 0 a 1. Ale pravděpodobnostní míry dneska studovat nebudeme. My se budeme pohybovat spíš v tom geometrickém světě. A konečně bychom asi chtěli, tomu se někdy říká invariance, aby platily věci jako, když vezmeme obrázek a posuneme ho jinam, tak se míra nezmění. Takže chcem nějaké princip invariance. Vario je latinský. Měním se, tak invario, princip neměnnosti. Čili říkáme, že při nějakých základních operacích se míra množiny nezmění. Tak vůči čemu chceme invarianci? Invarianci můžeme chtít vzhledem k posunutí, vzhledem k otočení, a pak taková, jako ona to není striktně za to invariance, protože míra se změní, ale změní se kontrolovaným způsobem. Když obrázek zvětšíme c-krát v každém rozměru, tak by jeho míra měla vzrůst c na n-krát, když je to v n-rozměrném prostoru. Pokud žije v rovině a všechny délky vynásobíme 2, tak všechny obsahy by se měly vynásobit 4. Takže chcem něco jako, aby míra c násobku množiny, to znamená, že každý bod jsem jako vektor vynásobil c-čkem, to je zvětšení c-krát, aby byla c na n-toukrát míra té původní množiny. Tak, to je invariance. Drobnost. Všimněte si, že z tohohle plyne, že míra jednoho bodu musí být nulová. Protože jeden bod můžeme zavřít do libovolně malého kvádru. A z monotonie plyne, že obsah toho bodu, jo, míra toho bodu, musí být menší rovna míře libovolně malého kvádru, ale míry kvádru mohou být libovolně blízko k nule, takže míra bodu musí být nulová. To nemůže být zápor, jsme zakázali tady. Takže speciálně z konečné aditivity plyne, že míra množiny, která je konečná, je vždycky nulová. Míra A je nula pro konečnou.
To s tou pravděpodobnostní kalibrací to ale platit nemusí, ne? Pravděpodobnostní míry nemůžou být invariantní. Jo, tam jinak prostě by mi stačilo říct, že vezmu libovolnou množinu omezenou, která má nenulovou míru. A pak bych vydlažičkoval rovinu kopiemi tohohle a to by muselo mít nekonečnou míru. Jinak, že jo, invariance vůči posunutí mi říká vlastně, že jako nejsou některé body v rovině důležitější než jiné. Že je to jako všude stejně těžké. Že to, jako to je nějaká podmínka homogenity míry a pravděpodobnostní míry, pokud jsou na něčem neomezeném, jako třeba na R na N, tak nemůžou být homogenní. Tak, takže míra všech konečných množin je nulová. Pokud máte míru, která je spočetně aditivní, tak míra všech spočetných množin je nulová. Takže třeba kdybyste vzali z intervalu 0,1 všechna racionální čísla, tak to je množina, která je hustá, jo, libovolně blízko ke každému reálnému číslu je racionální číslo. Je to hustá množina, přitom má míru 0. Takže spočetná aditivita, to je velké kouzlo. Tak. A ještě bych si všimnul jedné věci. A to, že když vezmete, já to budu kreslit v rovině, když vezmete čtverec a čtverec bez okraje, tak ty mají stejnou míru. Proč? Protože ten jejich, to čím se liší hranice, a ta hranice je sjednocení čtyř úseček. A stejně jako jsme nahlédli, že míra bodu je nulová, tak dvojrozměrná míra úsečky je taky nulová. Aspoň svislé nebo vodorovné úsečky, protože tu můžeme zase zavřít do kvádru s libovolně malou mírou. A když máme invarianci vůči otočení, tak vodorovné a svislé úsečky nejsou ničím významné. Takže to musí platit pro všechny. Ano. Je míra jako trojrozměrného útvaru pro plochu nulová? Jako trojrozměrná míra plochy je stejně nulová? Takhle? Jo, je. Je, jako vždycky bude tam platit něco takového, jako když budu n-rozměrnou mírou měřit něco, co je méně než n-rozměrné, tak ta míra by měla být vždycky nula. Jenom, jako, jo, dokud to jsou jednoduché věci typu úsečky, tak tam se to dá nahlédnout jednoduše tím, že to zabalíte do nějakých čím dál menších boxíků. Ale když je to nějaká chlupatá věc typu Hilbertova křivka, tak už to začne být problematické. Tak, takže tohle bychom tak chtěli od míry. No, ale je to smutný, Ježíšek nepřijde. Míra, která by splňovala tohle všechno, neexistuje. Toto asi nebudeme mít čas dokazovat. Promiň, že tě ještě přerušuju, ale to znamená, že třeba u toho Hilberta, když tam máme přidávat ty spojky, tak nemusíme řešit jejich dimenzi, protože mají prostě jenom jako jeden rozměr a to, takže mají míru. No, ale tak jako pokud Hilbertová křivka má rozměr větší než jedna. No, ono právě se ukáže, že jako ta intuice, že by se Hilbertová křivka dala zavírat do čím dál menších, do konečných sjednocení čím dál menších boxíků, nefunguje. Takže proto už jako ta se z tohoto pohledu právě už nechová jako jednorozměrná věc. Na to právě narazíme, že takhle jednoduchý svět není. Tak, dobře. Tak speciálně, jako, co se navzáj, jako, že jednička, dvojka, trojka jsou věci, které určitě chcete. Jestli chcete spočetnou aditivitu, to už je sporné. Nějakou kalibraci chcete, asi kalibrace na kvádříky, pokud budeme nějakou geometrickou míru, tak je potřeba. A invariance, no tam si taky můžete vybrat, jestli je chcete nebo nechcete, ale dokud chcete měřit věci v euklidovském prostoru, kde asi je dost důležitá ta představa, že ten prostor je homogenní, tak tam chceme invarianci. A dá se ukázat, když si naspecifikujeme tyhle věci, tak spočeté aditivity už se nedá dosáhnout. Důkaz nebudu ukazovat, protože je sice hrozně pěkný, ale asi bychom pak nestihli důležitější věci. Když tak si o něj pak třeba v přestávce řekněte. Dá se ho tak za 4 hodiny povědět. Existuje
existují ovšem míry. Příklad je asi jako nejstandardnější míra v matematické analýze, což je Lebesgova míra, které jsou k tomu našemu ideálu velmi blízko. Čemu se skoro nevěřili? Ku podivu ničemu z 1 až 5, včetně 3 s hvězdičkou. Skoro nevěřili se tomu, že jako schopnosti neumí změřit každou množinu. Řekneme si, že měříme jenom slušně vychované množiny pro nějakou vhodnou definici slušně vychovaného a pak kdykoliv pracuje a s nějakým množinem budeme říkat, že jsou měřitelné a tyhle ty vlastnosti platí jenom pro měřitelné množiny. Přičemž ten svět měřitelných množin splňuje to, že průnik každých dvou měřitelných je měřitelná, prázdná množina je měřitelná, celý prostor je měřitelný, doplněk měřitelné množiny je měřitelný, spočetné sjednocení nebo spočetný průnik měřitelných množin jsou zase měřitelné množiny a tak dál. Jako pořád z toho vyjde, že třeba ta racionální čísla na přímce jsou měřitelná množina, protože je to spočetné sjednocení jednobodovek a jednobodovky jsou měřitelné. Jo, takže pořád to dokáže změřit i divné věci, ale nějaké množiny jsou ještě divnější a na ty už nedosáhneme. Tak tím se vyhneme paradoxu, které měla ta původní definice míry. Takže tady prostě nebude tohle, tady bude nějaká množina M, která je podmnoženou té potence, a bude ten náš svět měřitelných množin. Teď bych chtěl ukázat, jak se dá nějaká míra zkonstruovat. Respektive, nejdřív ukážu, konstruovat Lebesgovu míru nebudem. Jednak to dá poměrně dost práce, a jednak je to cesta, která vede někam jinam než k tomu našemu cíli definování divných neceločíselných dimenzí. Ale nejdřív bych chtěl ukázat takovou jednoduchou, zase geometricky definovanou míru. Bude to něco, čemu se říká Jordanův Peánův objem. A to je poctivá míra, až na to, že že umí změřit daleko méně množin než Lebesgova míra. Ale různé takové jednoduché geometrie, třeba ten kruh bychom tím změřili. A je to podmnožina nebo jsou ty Je to na množinách, které jsou pro obě míry měřitelné, se rozhodně shodnou. A dokonce platí, že cokoliv, co je Jordanovsky měřitelné, tak je Lebesgovsky měřitelné. Ta Jordano-Peánova míra bude příjemně intuitivní, ale pro naše účely nepoužitelná. Ale chtěl bych na tom ukázat, jak se buduje míra. A potom uděláme trochu zběsilejší konstrukci, která se říká Hausdorffova míra. A pomocí Hausdorffovy míry pak nadefinujeme Hausdorffovu dimenzi, což bude to, oč tu běží. Tak. Jordanův-Peánův objem začíná budovat tak, že si nejdřív řeknu, že nějaké množiny jako mají míru evidentně. Konkrétně konečná sjednocení kvádru. Jo, jinak, Jordanův-Peánův objem nebude spočetně aditivní, bude jenom konečně aditivní. Čili splňuje 1, 2, 3, 4, 5. A definuju, co to je figura. Figura je sjednocení konečně mnoha kvádrů. Já budu kreslit obrázky v rovině, nemají trojrozměr na tabuli. Takže třeba, když bych vzal takovou množinu, tak tohle to je figura. Dobře, asi besujme na obecnosti, ty kvádry se nepřekrývají. Kdykoliv mám systém kvádrů, z nichž nějaké se překrývají, tak to vždycky můžu podrozdělit, tak abych to rozkrájil nepřekrývající se kvádry. Takže třeba z tohohle bych udělal tohleto.
A kdykoliv mám figuru, tak já té figuře můžu přeředit nějakou figurovou míru, no což je prostě součet obsahu, součet objemů těch kvádrů, a objemy kvádrů musí vypadat takhle, pokud to má být kalibrované. Jo? Takže figury jsou měřitelné triviály. A myšlenka téhleté míry je, že libovolné složitější množiny můžeme aproximovat figurami. Ale my to budeme dělat chytře a budeme je aproximovat zvenku i zevnitř. Když si představíte nějakou divnou množinu, tohle je to včetně vnitřku, ale nebudu to šrafovat, aby se nám do toho vešly figury, tak vnitřní figura té množiny je nějaká, která leží celá uvnitř. Třeba tohle to by byla nějaká vnitřní figura. A naopak můžu vzít všechny figury, do kterých se ta množina vejde. Čili třeba tohleto by byla nějaká vnější figura. A já teď můžu vzít všechny vnitřní figury, spočítat si jejich, vzít jejich míry a z těchto měr vzít, no maximum nemůžu, to by nemuselo existovat, ale můžu vzít suprémum. Víte, co je suprémum? To suprémum je nejmenší číslo, které je ještě pořád větší než všechny prvky množin. Pokud má množina maximum, tak maximum je suprémem, ale může se stát, že maximum nemá, ale suprémum má. Triviální příklad. Otevřený interval 0,1. Maximum nemá. Jednička v té množině už není. Nemůže být maximum množiny. Ale mezi tou množinou a jedničkou se vždycky najde nějaký... Jako, mezi tou množinou a jedničkou už nic není. Kdykoliv se rozhodnu se nějak přiblížit k jedničce, tak existuje prvek té množiny, který tam patří. Tohle je suprém. Takže můžu vzít suprémum měr všech figur, které se vejdou do množin. Tím dostanu vnitřní Jordanův-Peánův objem. A úplně stejně můžu vzít vnější figury a z jejich objemů vzít infimum, to je opak suprém, to je to tež ze spoda. A tímhle tím dostanu vnější objem. A pokud mám štěstí, pokud ta množina je slušně vychovaná, tak se mi shodno. A pak prostě řeknu, že když se mi shodli, tak jejich hodnotu nadefinuji jako míru. A když se neshodli, tak prohlásím, že ta množina není měřitelná. A zkusme se podívat na pár příkladů. První příklad. Když si vezmu... Je to úplně triviální množina, ale je zajímavý si vyzkoušet, jak se s ní ta míra vypořádá. Polovina jednotkového čtverce. Jako už prostě měřit věci, které mají šikmé strany, jako už tohle není figura. Už tohle je prostě pro tuhle míru netriviální objekt. A mimochodem, jako dokážeme, že má tu míru, kterou byste čekali. Konkrétně jednu polovinu. A podobnými úvahami pak půjde dojít k tomu, že když otočíte figuru, tak má pořád stejnou míru. No to vůbec není samo sebou. Vzhledem k tomu, že ta původní definice prostě preferuje svislé a podrobné směry nějak. Ale jak se počítá tohle? No, já budu uvažovat nějaké konkrétní figury. A konkrétně zevnitř to budou takováhle schodiště. A zvenku to budou takováhle schodiště. A teď, když vezmu to vnitřní schodiště, tak to má schody postupně výše. No, jako, když se to rozdělím na n kroků, tak šířka toho schodu bude 1/n, výška taky. A teď, IT schod bude mít výšku, šířku bude mít 1/m a výšku bude mít něco jako i minus 1/m. Takže z tohle toho můžu vytknout 1/m na druhou a sčítám i minus jedničky. A
když to že součet od jedné do i minus jedna je i krát i minus jedna děleno, je n krát n minus jedna děleno dvěma. Součet od jedné do n minus jedna. Takže to bude 1 lomeno n na druhou krát n na druhou minus n děleno dvěma. A všimněte si, že tohleto se může libovolně blízko přiblížit k jedné polovině. Takže limita z těchto věcí je jedna polovina. Takže tím jsme nahlédli, že vnitřní objem je aspoň jedna polovina. My nevíme, jestli je přesně jedna polovina, že my jsme uvažovali jenom figury nějakého konkrétního druhu, jenom ta schodiště. Možná existují jiné figury, které jsme přehlédli, které by měly větší obsah. Takže zatím víme jenom jednu polovinu. A když uděláte to samé zvenku, tak se tady jenom změní ta minus jednička na íčko. Tady bude jenom i, ne i minus jedna. A dostanete nějaké jiné věci, které jsou zase vždycky větší rovny jedné polovině a konvergují k jedné polovině. A z toho dostanete druhou nerovnost, že vnější míra, vnější objem je nejvýš jedna polovina. Zase nerovnost, protože jsme neuvážili všechny figury, jenom některé. No ale teď můžeme rozmyslet, že vždycky platí, že vnitřní míra je menší rovna vnější míře, protože vy můžete, jo, jak už jsme předtím ukazovali, pro nějaké, jo, když se vám věci překrývají, tak můžete najít nějaké společné podrozdělení a rozkrájet to na konečně mnoho nepřekrývajících se částí. Tak vy tady můžete najít společné, když máte jako libovolnou vnitřní figuru a libovolnou vnější, můžete najít jejich společné podrozdělení. Takže ten rozdíl mezi nimi bude taky figura. Takže pak prostě bude platit, že objem té vnitřní, to figurální objem, plus objem toho mezi, je roven objemu té vnější. Ale jelikož objem toho mezi je určitě nezáporný, tak platí tahle nerovnost. Ale my z téhle strany víme, že mi int je menší než mi x, ale taky víme, že mi int je aspoň jedna polovina a mi x nejvýš jedna polovina. A to je splnitelné jenom tehdy, když obojí je jedna polovina. Jo? Takže tím jsme vítězoslavně spočítali, že míra tohoto je jedna polovina, tak jak bychom čekali. Nic překvapivého. No a pojďme si rozmyslet pro ještě jeden příklad. Když vezmeme interval 0,1 v racionálních číslech, vezmeme všechny racionální body z intervalu 0,1, tak já tvrdím, že tohle míru nemá. Tohle není žordanovsky měřitelné, protože libovolná figura, která se do toho vejde, musí obsahovat celý interval 0,1, takže má objem aspoň 1. A libovolná figura, do které se vejde tohle. A naopak figura, která se vejde do tohohle, nemůže obsahovat žádný netriviální interval. Takže má míru 0. Takže vám vyjde, že tahle věc má vnitřní míru nulovou a vnější míru má aspoň 1. Ve skutečnosti právě 1. Ale to jsme nedokázali. Každopádně ty míry se neshodnou, takže to není měřitelná množina pro tuhletu míru. Invariance. Vůči posunutí to evidentně invariantní je, protože figury jsou invariantní vůči posunutí. To, že je to invariantní vůči otočení, no na tom musíte ukázat, že otočený kvádr má stejný objem jako neotočený kvádr, což se úvahami tohoto typu dá dokázat. Změna měřítka funguje, stačí si uvědomit, že platí pro figury a z toho to plyne pro všechny měřitelné množiny. Konečná aditivita funguje. Možná dobře si rozmyslí, proč funguje. Tady budem. Nebo já to možná. Pardon, já důkaz přeskočím. V důkazu budu potřebovat zase to, že každé dvě figury mají společné podrozdělení. Ale spíš bych chtěl stihnout nadefinovat Hausdorffovu míru, takže pojďme na to.
Ale jako tohle, jak tohle to je opravdu funkční konstrukce míry, jenom ta míra není spočetně aditivní a má relativně malý repertoár toho, co změří. Nicméně, kdybyste začali pochybovat o tom, že jednotkový kruh má obsah tý, tak z tohle se můžete spočítat. Jenže, než nadefinujeme Hausdorffovu míru, potřebujeme zavést něco málo. Dobře. Původně jsem chtěl zavést něco málo z metrických prostorů. Ale já s dovolením nebudu zavádět tak obecně. Já budu používat, celou dobu to budeme budovat jenom v euklidovských prostorech, takže vzdálenost je pro nás prostě dána Pythagorovou větou. Obyčejná euklidovská vzdálenost. Ne, ten... Sovětskou metriku jsem původně chtěl ukázat, ale asi chci daleko víc ukázat, co to je ta Hausdorffova dimenze, tak do Moskvy se podíváme až jindy. Teda na tabuli. Tak. Ale co budeme potřebovat z metrických vlastností? No, budeme potřebovat říct, já budu rho xy budu značit vzdálenost dvou bodů. Obecně vzdálenostem se říká metriky, musí splňovat nějaké axiomy, třeba trojúhelníkovou nerovnost, ale my si pod tím představujeme euklidovskou vzdálenost. Ale pár věcí budeme potřebovat. Budeme potřebovat definovat, co je koule. Koule se středem x a poloměrem r je prostě množina všech y, jejich vzdálenost od x je tak a teďko menší rovno r. Když to nadefinuju takhle, když to nadefinuju s ostrou nerovností, tak už tam nemám hranici. Tak tomuhle se říká otevřená koule. No, protože se chová jako otevřený interval. A kdybych chtěl definovat uzavřenou kouli, to budu značit B s proužkem a to bude mít tady neostrou nerovnost. Tak. Pak řeknu, co to znamená, že množina je otevřená. Že nějaká množina A, R na N to, je otevřená. To budu spíš kreslit. Tím budu myslet, že pro každý bod v té množině mohu najít nějakou dostatečně malou kouli kolem toho bodu, otevřenou kouli, nebo uzavřenou, to je jedno. Uvnitř každé uzavřené je nějaká ještě menší otevřená. Tak můžu najít nějakou takovouhle kouli, která je ještě pořád celá uvnitř té množiny A. Prostě s každým bodem tam je ještě nějaké jeho maličké okolíčko, což speciálně znamená, že ta množina nemá okraj. Kdybych chtěl okraj, když si představíte trojrozměrnou kouli se šlupkou, neuloupaný pomeranč, tak když stojíte na povrchu a vezmete libovolně malou kuličku kolem sebe, tak to už je z části venku. Tak otevřené množiny jsou ty, které nemají, v tomhle smyslu, nemají okrajové body. A co to je uzavřená množina? To má mnoho definic. A já to nadefinuju tak, že její doplněk je otevřený. No, čili kdybych si vzal nějakou takovou množinu bez okraje, tak její doplněk naopak okraj bude mít. Tak. Pak potřebujeme umět změřit průměr množiny. Co je průměr množiny? Jak byste definovali průměr množiny? Průměr jako geometrickou vlastnost.
Mně by se chtělo říct, že to je jako, jak nejdál mohou být dva body v té množině. Jenom zas pozor toho maxima se nemusí nabývat, zejména když je nějaká otevřená množina. Když si představíte otevřený interval 0,1, tak tam prostě všechny vzdálenosti se mohou blížit libovolně blízko k jedničce, ale jedničku tam nenajdete. Tak zase řeknu, že to je, že to není maximum, že to je suprému. Tohle to je průměr. A tohle mi asi zatím bude stačit. Když tak si další věci dodefinujeme. Dodefinujeme potom. Tak a teď pojďme na Hausdorffovu míru. Motivace Hausdorffovy míry. Chci umět třeba v dvojrozměrném prostoru měřit jednorozměrné věci. Chtěl bych říct, když mám křivku, která žije v rovině, tak co je délka té křivky. To ta předchozí míra neumí. Ta předchozí míra prostě měří jenom věci, které jsou, to měří v té dimenzi, jakou má ten prostor, v kterém to žije. Jako jasně, že když mám křivku, která třeba celá leží v jedné rovině, tak si ji můžu promítnout, jako můžu proložit rovinu tou křivkou a pak prohlásit, jako měřím jenom v té rovině, ale to mi vůbec křivek nepomůže, tak já si místo toho nadefinuji obecnou míru, která umí měřit v libovolné dimenzi nezávislé na dimenzi toho prostoru, v kterém to žije. Tak, nejdřív nadefinuji, co je pokrytí množin. Když mám nějakou množinku, nějakou divokou, tak já budu chtít najít nějaký systém nějaký systém nejvýše spočetně koulí, které mají tu vlastnost, že v jejich sjednocení leží celá množina. Tohle to je nějaké pokrytí množiny s početným, nejvýše spočetným, konečným spočetným, s jednocením otevřených koulí. A definuju, že pokrytí je delta jemné, právě když všechny ty koule mají průměr nejvýš delta. Jo, jinak jako ono se to, jako klasicky se to buduje, takže tady uvažujete pokrytí libovolnými otevřenými množinami. Já uvažuji jenom koule, což mi vyjde a možná to někde změní nějaké konstanty, ale pro naše aplikace na tom nebude záležet, my si klidně můžeme pokrývat jenom kuličkami. Ale možná spočetně. A teďko řeknu, že teďko definuji Hausdorffův obsah. To ještě není míra. Hausdorffův obsah vypadá takhle. Je parametrizovaný dvěma parametry, S a delta, kde to S-ko je dimenze, a delta je nějaká jemnost. A to, co teď provedu, je, že vezmu všechna pokrytí, takhle měřím obsah nějaké množiny A, vezmu všechna pokrytí té množiny A, která jsou delta jemná, čili vyžaduju, aby kuličky byly nejvýš nějak velké, a pro každé takovéhle pokrytí spočítám nějaký jeho obsah a z těchto obsahů vezmu infim. Čili je to něco podobného, jako byla ta vnější Giordano-Pajanovská míra. Takže tady budu mít
takže bude to infimum z něčeho, kde B1 a tak dál je delta jemné pokrytí toho Ačka. A to, co, to, z čeho budu počítat infimum, bude součet přes všechna I z průměru té koule IT na dimenzi. Jo, takže zase, zase jako uvažuji něco jako figury, ale místo figur mám pokrytí koulemi. A nepářu se s tím, prohlašuju prostě, že objem koule je průměr na dimenzi. Někde tam budou lítat konstanty, ale vzhledem k tomu, že mi nakonec půjde jenom o to, jestli obsahuje konečné, nebo nekonečné, nebo nulové, tak je úplně jedno, jak že mi tam lítají konečné konstanty, tak já prostě prohlásím, že to je průměr na S. Nebude ta míra nějak pěkně kalibrovaná, ale nebude to vadit. Dá se ho dokalibrovat tím, že tam někde přidám nějaké konstanty závislé na dimenzi, ale ty se mi teď nechce počítat. To je Hausdorffův obsah. A teď si všimnu, jak se ty Hausdorffovy obsahy chovají. Budeme potřebovat takové lema. Že pokud... Ne, pardon, ještě jednu věc potřebujeme. Ještě potřebujeme nadefinovat... to nebude ani tak lema, to bude pozorování. Ale když už jsme napsali lema, tak co mu budeme říkat lema? Že pokud delta s čárkou je menší než d, pak Hausdorffův obsah s delta s čárkou množiny a je menší roven Hausdorffovu obsahu s delta množiny a. Když delta s čárkou je menší, tak je to větší rovno. Takhle, proč? No, protože představte si, že já jako z delta přejdu delta s čárkou, čili zpřísním ten požadavek na to, jak jemná mají být ta pokrytí, no a tím mi z toho infima něco vypadne. A tím, že něco vypadlo, tak nemůže infimum klesnout, ale buď to zůstane stejné, nebo vzroste. No, takže je to vůči té deltě monotón. A když mám tohleto, tak už můžu konečně nadefinovat Hausdorffovu míru. To bude velké HS, čili míra zase má určenou dimenzi, a prohlásím, že je to limita těchhletěch Hausdorffových obsahů pro delta jdoucí k nule. A z téhleté vlastnosti plyne, že ta limita existuje. Že ona je to limita nějaké rostoucí, neklesající posloupnosti. Jo? Takže buď to je to nějaké konečné reálné číslo, nebo je to plus nekonečné. Tohle to je definice Hausdorffovy míry. Čili to, co dělám, je, že zase uvažuju infimum přes nějaká pokrytí, to je podobné jako u toho Žrdonopeanova objemu, ale jednak už nepokrývám disjunktními figurami, ale obecně koulemi, které mohou být nedisjunktní. A druhá změna je, že to ještě navíc řídím tou jemností. Asi se teď nedostaneme k příkladům, které by ukazovali, proč je to potřeba. Takže vlastně Hausdorffova míra je Hausdorffův obsah akorát pro limitu... Akorát pro jemnost limitících nule, ale potřebovali jsme si všimnout tohohle, abychom si byli jistí, že ta limita existuje. A
Každopádně Hausdorffova míra je definovaná pro libovolnou reálnou dimenzi. Jako, kolik mám času? 15 minut, dobře. Tak. Tak v tom případě zkusíme pořádně dokázat jedno lemma. To, co jsem tady původně rozepsal. A pak už konečně zavedeme dimenzi. Lema bude říkat. Pokud Hausdorffova míra nějaké dimenze je kladná, tak pro všechny menší dimenze je nekonečná. Pak HTA je plus nekonečno pro všechna Tčka, která jsou mezi nulou neostře a Skem ostře. Když už jsem v nějaké dimenzi naměřil kladné číslo, tak ve všech nižších dimenzích už naměřím určitě nekonečno. To odpovídá tomu, že třeba dvojrozměrná míra jednotkového čtverce má být jednička, ale kdybych měřil jednorozměrně jako délku jednotkového čtverce, tak by mělo být nekonečno. Tak tohle lema říká, že jo, že se to takhle opravdu chová. Důkaz toho lema. Začneme takhle. Jo. Jelikož HSA je větší než 0, to znamená, tahle ta limita je větší než 0, tak si můžu najít nějakou konstantu kladnou, ale dost malou, a nějaké delta, pro které už HS delta A bude kladné. Bude aspoň ta konstanta. Čili že existuje, víme, že z toho, že ta limita je ostře větší než 0, plyne, že existuje delta větší než 0 a C větší než 0. Delta 0 větší než... Já to jen napíšu a pak to ještě jednou komentuji. Delta 0 kladné a C kladné. Takové, že pro každé delta menší než delta 0, HS delta A, nebudu vynechávat to Ačko, prostě HS delta, je aspoň C. Tohle to mi říká, my víme, že to je limita něčeho neklesajícího, a když víme, že ta limita je kladná, tak když si vezmu nějaké dostatečně malé kladné číslo C, tak platí, že od určitého místa dál, když už se dostatečně přiblížím k nule, čili blíž než nějaké delta 0, které jsem našel, tak už ta moje křivka bude všude nad tím Cčkem. Čili pro dost malé delta už je HS delta větší rovno nějakému kladnému C. Je mi úplně jedno, kolik to C je, jakékoliv kladné číslo. Tak. A teď budeme počítat. Tak teď se podíváme na T-dimenzionální míru pro nějakou, nebo T-dimenzionální obsah pro nějakou jemnost delta, která je menší než delta 0. Ale, jo, jelikož nás stejně pak bude zajímat limita pro delta jdoucí k nule, tak to, že začnu na delta 0 a ne pro nekonečně velké delta, mi tu limitu nezmění. Tak, jo, tohle to je infimum z následujících věcí. Že procházím přes všechna pokrytí, a je to infimum ze sumy přes všechna i z průměru i té kuličky v pokrytí na estou. Je to té dimenzionální míra. Jo? Že tady jsem jenom napsal definici toho Hausdorffova obsahu. Dívám si, jak vypadají ty věci, z kterých počítám to infimum přes všechna pokrytí. A teď si všimnu, že průměr na této můžu napsat jako průměr BI na S-tou krát průměr BI na S minus T. Aha. A teď. Na T minus S. To bych jako tohle taky můžu napsat, jen to nebude pravda. A teďko... Teď si všimnu, že tenhle ten průměr
je nejvýš delta. Protože to pokrytí má být delta 1. Tenhle ten exponent je ostře menší než 0. A něco, co je nejvýš delta, ale na něco záporného, je aspoň delta na t minus s. A tohleto delta na t minus s můžu vytknout před tu sumu. Takže teď jsem ukázal, že tahle ta suma je větší rovna delta na t minus s krát suma z průměrů na s tou místo na t. Ale tahle ta suma je určitě větší rovna tomu našemu C. Proč? Jo, protože když jsem měřil tu S rozměrnou míru, tak ta S rozměrná míra byla infimum přes všechna pokrytí z tohohle toho. A tam ta vyšla aspoň C. Takže pro libovolné pokrytí tahle ta suma musí být aspoň C, jinak by to infimum bylo ostře menší než C. Takže tohle to je aspoň C, což je kladné, takže je to kladné číslo, speciálně to není nula. A tohle to je nějaké delta, které může být libovolně blízko k nule, na nějaký záporný exponent. Takže když s tím delta půjdu k nule, tak delta na t minus s půjde k nekonečnu. Cčko je konstanta, takže tohlekrát konstanta musí taky k nekonečnu. Takže tím jsme dokázali, že limita z těchto ht delta pro delta blížící se k nule je nekonečno, což je to tvrzení Lematu. Proč může být delta nekonečně blízko k nule, když my jsme si jenom řekli, že nějaké existuje? Ne, tak my jsme, pozor, delta nula existuje. Delty jsou, o deltách předpokládáme jenom to, že jsou menší než delta nula. A my počítáme Hausdorffovu míru jako limitu těchto obsahů pro delta blížící se k nule. Takže když ukážeme, že ty obsahy v dimenzi T se blíží jdou k nekonečnu, tak tím pádem tahle ta limita je nekonečná. Tak, upřímně, kdo to pochopil? Dobře, to není tak úplně skvělé skóre. Já zkusím jenom jako zběžně zrekapitulovat, co se tu stalo. A asi nemáme čas projít všechny detaily ještě jednou znova. Ale jo, myšlenky byly takového. Tak, že jo, definovali jsme Hausdorffův obsah. Pak jsme definovali Hausdorffovu míru jako limitu z Hausdorffových obsahů pro jemnost jdoucí k nule. A teď tvrdíme, že když v nějaké dimenzi je Hausdorffova míra kladná, tak ve všech nižších dimenzích už je nekonečná. A děláme to takhle. Že nejdřív zjistíme, že z toho, že ta limita je kladná pro tu dimenzi S, které jsme tohle předpokládali, tak jako pro dost malé delta a nějaké kladné C, už ty jednotlivá HS delta jsou aspoň C. A pak jsme si řekli, no dobrá, tak teď se podívejme, jak se to chová v té dimenzi T. No, tak zase to byla nějaká limita, tak zvolme si nějakou jemnost delta. A teď se koukáme, jak vypadají ty Hausdorffovy obsahy pro tu dimenzi T a jemnost delta. No to jsou infima přes všechna pokrytí z něčeho. No, tak se koukejme na to, z čeho počítáme ta infima, to jsme upravili na tohle. A teď, tohleto je ten výraz, z čeho se počítají infima v S rozměrné míře, v té původní. A jo, co je důležité, že pořád pokrýváme tu samou množinu, takže ta infima v těch obou dimenzích jsou přes ta samá pokrytí. Takže tadyhle, tohle víme, že je aspoň C. Když infimum v dimenzi S vyšlo aspoň C, tak každá ta věc, které počítáme infimum, musí být taky aspoň C. Takže tohle to je aspoň C.
Což speciálně znamená, že to je nenulové, určitě. To je důležité, to stačí. No a pak jsme tak tady máme to delta na t minus s, kde t minus s je záporný exponent a delta jde k nule. Takže tohle to může vylézt libovolně vysoko a konverguje to plus nekonečno. Takže máme součin něčeho, co konverguje plus nekonečno a něčemu, co je aspoň, co je kladné a aspoň nějaká konstanta, tak ten součin musí být taky nekonečný. Takže té rozměrná míra musí být určitě plus nekonečný. A teď si všimnu, že teď víme, že jako někde, že pokud je někde kladná hodnota, tak všechny pod ní už jsou nekonečné. Z čehož plyne, že když je někde nula, tak všechno napravo od toho pro větší dimenze už jsou taky nuly. No protože kdyby se tam objevilo cokoliv, co není nula, tak použiju tohleto v opačném směru a tahle nula musela být nekonečná. Takže to musí vypadat tak, že tam mám někde přechod mezi nenulami a nulami. Tak já si ho najdu. Tak já vezmu infimum ze všech S takových, že Hausdorffova míra Ačka v dimenzi S je nulová. A tohle infimum má tu vlastnost, jako jo, kdyby se ho nabývalo, kdyby to bylo minimum, tak to vypadá tak, že tadyhle pro nějaké jako d, které je hodnotou toho infima, mi vyjde, že v téhle té dimenzi je míra nulová, v jakékoliv větší je nenulová, v jakékoliv větší je pořád nulová, a v jakékoliv menší už je nekonečná. Jo. A nebo se mi stane, že se toho minima nenabývá, tak v takovém případě to dopadne tak, že pro Dčko nic nevím. Všude nad Dčkem to musí být nulové. A všude pod Dčkem to musí být nekonečné. Jo, je to vidět? Ale proto samotné Dčko mi může být nula, může mi být nekonečno, může mi být nějaké konečné číslo, ale vzhledem k tomu, že jsem tu míru neskalibroval, tak to konečné číslo se těžko interpretuje. Nicméně nám stačí, že je konečné. A téhle té hraniční dimenzi, kde se přechází mezi nekonečnou mírou a nulovou mírou, se říká Hausdorffova dimenze. A teď bylo hrozně pěkné, ano. Jo, a může se, ta Hausdorffova dimenze je jenom jedna? Je jedna. A co prosím? Že by byly dvě někde, jo, tak to musí být nekonečně pro tou hornější, takže by nemohla. A teď, co jsem původně chtěl povídat, ale bohužel na to nedojde, že bychom opravdu spočítali z definice Hausdorffovy dimenzi nějaké množiny. Ono to není snadné, protože musíte nějak uvažovat o všech možných pokrytích. Ale kdybychom měli tak půl hodinku navíc, tak bychom to zvládli spočítat pro diskontinu. Tak já vám asi prozradím, jak to vyjde. Já vám prozradím, že vyjde, prosím, Cantorovo diskontinuum, to tím jsem začínal. Prožraný interval 0,1. Přišel infinitesimální červotoč a pustil se do reálných čísel. Taky se říká někdy. No a to, co nám nakonec vyjde, je, že Hausdorffova dimenze toho Cantorova diskontinua je trojkový logaritmus dvojky. Což je přibližně 0,63. Takže jako je to
si Cantorův diskontinuum už se tak úplně nechová jako jednorozměrná věc. No, bodejž, když nám vyšlo, že jednorozměrnou míru to má nulovou. A když použijem tuhle definici Hausdorffovy dimenze, tak vyjde tohle. Dá se ukázat obecná věta, která říká, že když máte útvar, který je složený z k kopií zmenšených zkrát, tak z toho plyne, že dimenze toho útvaru je logaritmus k děleno logaritmus z. Čili je to logaritmus káčka o základu z. Jo, tomu tahle formulka odpovídá. Že v diskontinuu vyrobíme dvě kopie, které jsou třikrát zmenšené. Stejně tak, kdybyste to poštvali na vločku, takže na vločku se nedá poštvat jako na celek, ale na každou z těch tří stran ano, tak ta obsahuje čtyři kopie, které jsou třikrát zmenšené. Takže tam vyjde, že to je trojkový logaritmus čtyřky. Což je přibližně 1,26. Takže milá vločka už jako není tak úplně čistokrevná křivka, už se nám tak trošku jako rozplošťuje. No a kdybychom se podívali na Hilbertovu křivku, tak tam nám vyjde, že tam jsou čtyři kopie, které jsou dvakrát zmenšené, když zanedbám spojky. Dá se dokázat, že spojky to neovlivní, že jsou relativně krátké vzhledem ke zbytku, takže už dimenzi neovlivní. A tam vyjde dvojka. Takže Hilbertova křivka je křivka dimenze 2. Ve světě Hausdorffových dimenzí to jde. Mimochodem, jeden z důvodů, proč se dají zanedbat spojky, je ten, že se dá dokázat, že Hausdorffova dimenze nemůže být nikdy větší než dimenze prostoru, v kterém to celé žije. Takže když Hilbertova křivka žije v rovině, tak v principu nemůže mít dimenzi větší než 2 a přidání spojek nesnižuje dimenzi. Takže když by to bez spojek, jo, tohle byl výpočet bez spojek a už tam nám vyšel dimenze 2, tak menší více spojkami nemůže a větší taky ne, protože to celé žije v rovině. To je asi nejjednodušší způsob, jak kudy se dostat k tomu, že přidat spojky nevadí. Když by Hilbertova křivka byla, kdybychom vykreslili v prostoru, tak by tohleto platilo taky? V prostoru jako, že bys vzal trojrozměrnou Hilbertovou křivku, nebo by si vzal tu, tak, jak jsme ji zkonstruovali, jenom jsme ji umístili do nějaké. Jo, takhle, že bychom tam nemohli použít ten horní odhad dimenzí prostoru. No tak ono to pořád žije v nějakém podprostoru dimenze 2 a tuhle to taky nemůže překročit. Takže ano, trik pořád funguje. Další dotazy. Jenom jsem si vědom toho, že to ke konci bylo docela strmé, takže když tak se ptejte, cokoliv dovysvětlím, klidně i někdy později. A jinak v dalším slotu má Andy přednášku o fraktálech a teorii chaosu, která vám ukáže nějaké příklady. Andy bude v zásadě používat tuhletu formulku a pak bude ukazovat, co z toho plyne. Tady jsme viděli, co ta dimenze vlastně znamená. Že tohle je jenom početní pomůcka, to není definice dimenze. Tohle je definice dimenze. A jak to spočítám pomocí té opravdové definice? Když to budu dělat pro to diskontinuum, tak budu počítat dolní a horní odhad. Dolní odhad se dělá poměrně jednoduše. Naopak. Horní se dělá jednoduše, je to infimum přes pokrytí. Tak já budu konstruovat konkrétní pokrytí. Když budu chtít pokrytí jemnosti aspoň maximálně delta, tak já si prostě najdu nějakou iteraci té konstrukce, kde ty intervaly už jsou kratší než delta. A každý zabalím do jedné koule. Takže budu mít dvě na něco intervalů, jejichž délky jsou 3 na minus něco, a z toho ukážu tohle. A ukážu pak, že když mám dimenzi, která je
aspoň něco, aspoň tahleta, takže to vždycky skonverguje k nule. Ale pak musím ukázat opačný odhad. A tam už musím uvažovat všechna pokrytí. A tam se hodí standardní nástroj z analýzy, že když mám kompaktní množinu, což v euklidovských prostorech znamená, že je ekvivalentní s tím, že je omezená a uzavřená. Kantorovo diskontinuum je uzavřená množina, protože je to průměr spočetně mnoha uzavřených množin. Ty jednotlivé kroky jsou uzavřené množiny. Takže je to kompaktní množina. A pro kompaktní množiny platí, ale asi důkaz nevylovím úplně rychle z paměti, že z každého pokrytí se dá vybrat konečné podpokrytí. Takže mi vždycky stačí uvažovat pokrytí konečně mnoha koulemi. A tam pak můžu uvažovat věci jako, že jsou maximum z průměru těch koulí, jasně něco počítá. Jo, tudy přibližně. Jestli chceš, tak ti třeba půjčím poznámky, nebo ti to někdy nějaké pouze odvypravím celé. Je to hezké, ale to je jako už trošku víc analýza, než s čím jsme se tady zatím vystačili. Jinak, že teorie míry jsme jen tak načrtli. Kdybychom to chtěli dělat pořádně, tak to je tak přednáška na semestr. Můžete se na ní zajít na matfizu. Ale přijde mi, že by z toho mělo být jasné, jako, proč se míra buduje zrovna takhle a co to znamená. A případně, kdybyste chtěli konstrukci neměřitelné množiny, tak taky možná o nějaké přestávce servírovat. Potkáte takové věci jako ekvivalenci s nespočtím mnoha ekvivalenčních dříven. Tak jo, ještě nějaké otázky. Tak, všechno.